Co všechno v dnešním díle uvidíte? Na vilu a na most. Který ještě není hotový. No. No, tak co tu máme dál? Tak budeme co, tak tu máme bar. Teď. Čaute ti tady Michal a Zekir. Čaute. A vítám vás u dalšího Let's Boardu a co dneska budeme dělat, dneska to bude takový kratší díl, takže Zekir. Ježišmarja, dej už pokoj. Dej už pokoj. Jo, a k čemu? Gro reaguje, tak k baru a jezírku. Jo, a nebo jak jsem to pojmenoval, tuhle tu pod sérii park. Takže... Bylo to na dva díly, ten minulý jsme dotočili před chvilkou, čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád sobotu. 21. ledna, teďka je čtvrt na 6. Odpoledne nebo na večer. Tak jo, tak Zekir popisuj, ty jsi dělal tady tu cestu. Tak, jak jedna, tak tu se chceme nad jednou takovou menšou přehradou, která jde tu. Já to můžu ukázat, takhle. V minulým díle. A před minulým díle jsem to já stavěl, minulým to taky nadizajnoval takhle. A tady to je Zirko trošku nadizajnoval, ten most už je tady celkem dlouho. Tak jdeme to nadělej. No. Tak to je prasa. To je výhled na maják, na vilu a na most. Most, který ještě není hotový. No. No, tak co tu máme dál? Tak budeme co, tak tu máme bar. Draka ohnívaka. Takže, tak. Kto? Zajímavý, to zase je designoval v minulém díle. Tohleto. Čili tady takhle vidíte plný název. Tu je co? No to jsou hádka další a další výhled. A tady to je naše nostalgické místečko. No. Nejkápá, jsme teoreticky mohli začínat na tom, ale to je jedno. Tak jo, a... Jazírko. Aha, s lodičkama, který jsme dělali před minulým dílem, v minulým díle to tady Zekir osvětlil. Tady je vidět ten výpust, který vede tady k tomu potučku a... Potom, v minulý díle já jsem nejprve dělal... tuhle přehradu. Tam je ovce, která se asi brzo utopí. Tady jsem dělal tu přehradu a tady jsem pomocí TNTčka vyhloubil tohleto korito. Zekir, kde pak seš do tamhle? A potom tady je další, menší přehrada, kterou jsem dělal k konci minulého dílu. Taky nejdeš koukat? No a takhle jsem to tady viděl. Takhle a navedl jsem to sem do tohohle. Čili to jsme měli. Tady jsem zasázal potom nějaký stromy, myslím, že to byly tyhle ty dva a tenhle a tamhle ta přísa. Jak Zekir, to bys k tomu řekl? Tak nevím, je to velmi pěkné. Pěkný zátěží jsme udělali. No. A tady Zekir, aby mu nelevitovaly lampy, tak tady takhle udělal pod to schody. Jdu no, tady. Já se ještě pohrál zase s blokmi. Tu. No, původně ta přehrada byla jenom ze stone bricku, ale pak tam udělal tohleto. A Zekir? No. Až teďka dotočíme, ty až tady proto cit. Nechceš to s těmi bloky udělat i na ty druhý, ty menší? Tady takhle, trošku. Tu to malinko zkusit. Co najeba toto? No. Ale to až dotočíme, to nech teďka. Přepadli, co mám rychle, aha. Ok, čili tady to není takový klasický warp tour. A zkusit tady to vrchní, ty vrchní dva bloky. Trošku, bacha, možná tam někde poteče voda. No. Dobrý. Tak dík. Čili to byla hodně. Čili to byla hodně velká rychlovka. Tak jo, no. A Zekir, chceš tomu ještě něco říct? Tenhle projekt já byl na tři díly celkově, když počítám i tenhle ten. Když ne, tak na dva. Aha, první návštěvník. Co jsi řekl? Otevři to. Hej, to prostě je tlusté, on se tam nevejde. No, drž ho tam.
Možná jsi to sebral. A už je tam. Zůstaň. Vlastně jezdrhne mu, ne blbý. Říkám, že je blbý. No jak to tam dal ten steak. Tak já čuji. A ještě jednou říkám, tím, že tohle je Vortu, tak to znamená, že v popisku videa máte aktuální save, čili se nezapomeňte podívat. Tak, Vekir. Asi to bude všechno, ne? Nebo ještě něco chceš říct takhle? K tomu? Zekir. Jo, v pohodě. Jo? Tak a to pro tohle ten World Tour bude všechno. Děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám nezapomeňte ho hodnotit, rádi se naše hodnotí klikneme a zase někdy u dalšího dílu tady našeho Let's Buildu. Ahoj. Čus.